Ahoj, Pizzam, hlásí Dr. Z s novou sérií z hry Total War Warhammer 2, která je z DLC Curse of the Vampire Coast. Podíváme se za piráty, za upíry, za pirátskými upíry, nebo za upírskými piráty, nebo něco takového. A je to poslední, zatím poslední DLC, ne poslední, jakože by bylo poslední, ale poslední, že teďka naposled vyšlo. No. Je to DLC, které se bude věnovat takovým těm upírům, který jsme trošku přehlíželi, který jsme vždycky jenom porazili a moc jsme se o ně nezajímali, ale co jsem tak měl zatím možnost chvilku hrát, tak je to docela dobrý DLCčko z hlediska nějakých mechanik, z hlediska nějakých jednotek, protože ty frakce mají... Není to úplně takový to DLCčko jako, OK, vezmeme půlku jednotek už z nějakých jiných DLC a tady dvě, tři upravíme a dvě, tři nový přidáme. Jo. Je tam dost nových jednotek a vypadá to docela pěkně a my se na to netka vrhneme, kampaň, dáme novou kampaň. Já jsem jako vždycky přemýšlel, jestli oko víru a nebo říši smrtelníků, ale... Vzhledem k tomu, že já jsem docela špatný v tom plnění nějakého toho bezprostředního úkolu, jakože jít si za tím cílem, který tam je. Oni teda mimochodem nehrajou úplně to oko víru jako takový. Oni mají nějaký svý vlastní cíle, ale i tak to radši dáme na říši smrtelníků, přestože možná je delší, i když, co si budeme povídat, ještěry a okovíru hrajeme už buhví jak dlouho a není to moc kratší teda než v případě jiných, než v případě těch sérií, které jsou z Mortal Empires. Takže říše smrtelníků. Jasně. Dobře, Tyrione, děkuju, že jsi nám to řekl. Jsme to, na to zapomněli od minula. DLC Curse of the Vampire Coast přináší 4 nové šlechtice. Máme zde Luthora Harkona, máme zde hrabě Noctiluse, nebo Noctila, a Arnesu Slanozášť. A Silostru Direfin. To je zajímavý, že zrovna jako Slanozášť přeloží a Direfin nepřeloží. Okay. Já jsem přemýšlel, za koho bychom tak hráli. Jo, mimochodem, tak atributy nějaký rasy, abychom si představili upíry a oni jsou to upíři, ale jako úplně ten pocit, když to tady srovnáme s klasickýma upírama, tady s Manfredem. Řekněme, že jsou taky chudí bratranci. To lore ohledně nich úplně neznám, takže tam se neorientuju. Ale co se týče atributu rasy, tak jejich hlavním je nějakým novou mechanikou je proslulost a věrnost. Nič, pleň a drancuj a vybuduj si reputaci na moři, zároveň si udržuj věrnost a důvěru ambiciozních velitelů, že se s nimi budeš dělit o bohatství. No tak věrnost, to už tak myslím, že je podobný, to už jsme měli jinde, ale ta proslulost, prostě ta pirátská proslulost, jo. Budeme ten nejlepší Jack Sparrow asi ze všech. A máme pirátské zátoky, to je taky zajímavá mechanika nová. Získej proslulost a bohatství od nic netušících vlastníků sídel, kde tyto úkryty vznikly. Na to se podíváme docela zblízka hnedka, ze začátku. Docela vtipná mechanika a máme tady prach navíc. Posiluje palebnou sílu střeleckých jednotek v bitvě, pokud mají k dispozici velké zásoby střeliva. No, my máme 4 šlechtice, 4 lordy. Co se obtížností týče, tak Luthor je normální, flotila hrůzy a hrabě je snadnej. Aranesa a piráti ze Sartosy jsou normální a útonouci a tahle Direfin Sila Trosa jsou těžká obtížnost, tak vynecháme snadnou i těžkou a dáme si normální. Mně se líbí Luthor, ale vzhledem k tomu, že za něj hraje snad úplně každej, tak dáme Aranesu. Ta má místo nohou něco z mečouna, no, nebo bůh ví, co to je. Každopádně se asi tvůrci trošku inspirovali v Kingsmenech, jak tam byla Sofia Boutella v prvních Kingsmenech, jak měla ty nohy, měla takový ty meče, ty
čepele místo nohou, tak to bylo vtipný. A Piráti ze Sartosy. Jo, hlavně proč nechci hrát ještě za Lutora, je protože je na pobřeží s ještěrama a já nechci bojovat proti ještěrům mimochodem. Navíc s nima máme diplomatický vztahy minus 60, takže ne, děkuji, nechci. Radši budu bojovat tady za Aranesu, to jsem si zkoušel a to bude taky sranda. Máme teda diplomatické vztahy minus 100 se Severany, to není úplně moc dobrý, ale radši budu bojovat proti Norsce než proti ještěrům. A šance na nalezení map pokladů plus 25%, to je další taková mechanika, jejich speciální příjmy z nájezdů 50%, příjmy z plenění sídel plus 20%, vliv šlechtice, velení plus 12%, síla zbraní plus 20% pro všechny sartosanské jednotky, 8, plus 8 útok zblízka pro všechny a sartosanské jednotky a jednotky do začátku máme tyhle ty kamarády, palubní střelce. To jsou, prosím pěkně, to je specializovaná střelecká pěchota. Je to dělostřelecká pěchota, já bych to nazval. A oni mají do střelec, si všimnete, 245 a střílí z takových těch ručních kanónů, takových těch menších kanónů, které byly vždycky otočný na těch, na té lodi, na té palubě. A vždycky někde u kormidla, třeba na zádi a na přídi. A pak mají hnící prometeany, což jsou takový kraby, víceméně. A pak zde máme svobodnou kumpanii ze Sartosy, což je trošku teda upravená svobodná kumpanie z té říše, ale nemají bambitku, mají jenom meče. Tohle všechno necháme tak, jak má být, nebo jak je, a tím bychom se mohli vrhnout na kampaň. Spustíme kampaň. Aranesa Anya Saltspite, daughter of Manan and irascible captain of the Swordfish. Your very name strikes fear into the soft hearts of the men in the southern realms. Neighboring Telea is a source of great wealth and resources. Seizing or raiding these settlements will strengthen your fleet for greater voyages. Other, more verminous beings lurk here too. Skaven corruption spreads like a case of scurvy. Although it's an affliction even the dead can succumb to, if left to fester. To the west, beastmen gather in the forests and woods, looking to strike out at the men of Estalia. While across the sea are the lands of former opulence, which now lie in ruins deep beneath the sands. And yet, the tomb robbers haven't stolen everything. There are still plenty of treasures left to plunder. But it is the sea, not the sand, that calls. The Sea Father would have you sit upon a throne of coral and rule the world, and so sends undead allies to aid your cause. You are the queen of the tides. All shall bow to your piratical majesty. No, to ještě uvidíme, jestli se mi všichni budou klanět. A máme zde, jak hrají Piráti ze Sartosy. Verbuje a rozšiřují svou posádku díky pirátským sídlům nebo díky vlajkové lodi svého legendárního šlechtice. Tvůj šlechtic funguje jako mobilní bojová stavební platforma nezávislá na normálním budování říše. Na své vlajkové lodi můžeš na moři i na souši stavět a verbovat jednotky, aniž by potřeboval sídlo. Stejně nebo podobně jako archa, že jo, u temných elfů. Takže tady ta mechanika, kterou si oni vypůjčují. Ale myslím, že tady to platí jako pro... Tady je to jako takový nakombinovaný, že to není special nějaká věc, ale je to prostě jakýkoliv šlechtic asi, myslím, že... Proslulost, to už jsme si říkali, takže svými činy získáváme tady proslulost, takový žebříček. My jsme úplně tady na dně, jsme největší noobové, ale postupně si vypracujeme toho, co jsou jednotliví ty piráti, který tady různě plují. A tomu, díky tomu se zvýší postavení v seznamu, prostě upoutáš je tak pozornost legendárních bukanýrů vlastnících sloky, mocné námořnické odhrovačky, ať už to znamená cokoliv. A pirátské zátoky přináší stálý příjem a další výhody ze sídel vlastněných jinými frakcemi. Tyto zátoky můžeš tajně stavit v každém přístavním sídle, který má tu kotvu, což je třeba tohle, nebo tohle, nebo tohle. A tím nenápadně okrádat jeho obyvatele, kteří o tvé činnosti nebudou mít potuchy. Tak, a to je přesně
Teď dostaneme milion misí, dvě. Najdi skryté poklady, vyřeším hádanky, mapy k pokladu a použij kopání pokladu se svým vojskem nebo hrdinou. S hrdinou to můžu, OK. To jsem netušil, že můžeš s hrdinou. Na sever od pirátů ostrova, je problém, že ty říkanky budou asi všechny stejný, takže vy to už víte, protože jste určitě viděli už všechny možný let's playe a série a videa, tak to je škoda, no. Omámí všechny moc jeho kouzelná, takže na sever od pirátů ostrova bohaté město tam leží, které překrásné div v sobě střeží. Omámí moc jeho kouzelná, tak bohaté město bude asi Tylea, ne? Tyleani jsou vždycky jako bohatí nějací, myslím, že byli v tom lóru. A překrásný div v sobě střeží, omámí všechny moc jeho kouzelná, můžeš získat obrovskou hromadu pokladů, skvěle. A tady máme, byl vytýčen cíl kapitoly, obsaď, vykrať nebo vyplnit srovny se zemí následující počet sídel 4. Tak to je easy. A my máme zde naše sídlo, Sartosa. Jo, mimochodem, pojďme se podívat na Aranesu Slanozášť. Tak klasika, máme tady přepínání panel armády, panel stavby lodí, můžeme tady něco postavit, ale už se nebude moc hejbat. První kole samozřejmě nejlepší zaútočit, postavení. Plná rychlost a rozšiřování vlajkové lodi. Máme pak speciální postavení, to by mělo být tady. Ale ona to má tady, že jo? Když je... Aranis se spajt! Má takový rázný. Tak, takový rázný přihlášení se o slovo. Tenhle ten PT-L-sum může taky kopat poklad. A my si vybereme, počkej, my s Pítím to uděláme jinak, my vybereme tady technologie, ještě mimochodem se podíváme na technologie. Máme jakože technologie ve stylu vyskoumej a odemkni zbytek, že jo. Takže máme velitelství, palebnou sílu, legendární admirálové a recyklace. Mně se líbí docela ta palebná síla, do začátku se mi celkem líbila, zranění způsobené střelbou plus 5% pro dav pirátských zombí střelců. Oni mají docela dost střeleckých jednotek, takže to se bude celkem hodit. A můžeme tady s Pítím rovnou zkusit ukrást technologie. 50 na 50 šance. Minule mi to, když jsem to hrál sám, tak první byl neúspěch, druhý byl úspěch, tak teď je první úspěch. Výborně, Pítý nám aspoň trošku vylevloval. Přidáme mu ukrást technologie, panáda. A tady bychom si mohli postavit. Já jsem řešil, co tady stavět, tak jakože asi ideálně, protože oni toho mají docela dost. Jo, tady máme nějaký special budovy, tohle je v podstatě zastavárna na Frťanové ulici, to je super. Produkuje to víceméně všechno, samozřejmě jako minimální množství, ale všechno, co různě produkují různý frakce, tam jsou cetky elfí, trpasičí pivo, exotický zvířata, zlatý sošky, koření a tak dále. Taky ty i specifický, že jo, suroviny pro nějaký ty rasy. Tady máme pak naše jednotky vojenský. Takže a tohle je taková ta specifická budova pro tu danou, že jo, pro tu danou oblast. Takže tři sloty bychom si měli nechat pro tohle, protože to jsou. Teda pokud chceme tohle, no. Pak jsou tady tohle a pak je tady tohle. Tvoje frakce vidí všechny námořní oblasti. To je hezké. A kapitán místního verbování, veřejný pořádek. Tyhle dvě určitě, tímhle si úplně nejsem jistý teďka do začátku. My budeme potřebovat, tak mimochodem, budeme potřebovat tohle z toho pro začátek, růst, ať se nám navýší. A máme ještě 3650, tady můžeme dělat elfí víno, nebo prostě víno, který dělají většinou elfové, že jo, tak proč ne. Tady můžeme stavět speciální jednotky, kanony, já možná půjdu ze začátku do dělostřelců, hele. Moždíř. My budeme bojovat hodně proti pěchotě, jsou tady lidi. A jsou tady bestie. A skaveni. Dělostřelectvo se bude hodit. Já jsem minule šel do střelců, teda do pěchoty, ale uděláme to takhle. Uděláme to takhle. Tak, pojďme se podívat zpátky na... Ano, Sartosa, jasně, super. Na Aranesu. Tak, Aranesa má dva regimenty svobodné kompanie. Dva regimenty palubních střelců, pak se zde má dav pirátských zombí střelců, to jsou bombardíři, takže házejí granáty. Máme tady prašivý psy a máme zde ty hnící prometeany. Tak my zde máme tři tlačítka, dvě známe, máme zde naverbovat jednotky, takže klasika, máme zde naverbovat prosulý jednotky, to už taky známe. A
Můžeme je verbovat, co získáš stříbrňák prokleté zlaté cíhla, ok, z Bogenhafenu. A pak zde máme tohle, to probudit mrtvé. A tohle co je? Tohle je prosím pěkně převzatá mechanika, já jsem na začátku říkal, že vlastně vytváří nový mechaniky tohle DLCčko a ono dost přebírá a kombinuje teda jako ve výsledku. Ale je tak jakože neúplně nelogický a neúplně jakože OK, tak co uděláme, nevíme co uděláme, tak to přebereme. Tohle si to v podstatě můžete probudit mrtvoli, jo, máme jednotky, minimální náklady na ně jsou. A teďka nevím, kolik jsou náklady na normální jednotky, když se tak o tom bavíme. To jsou stejný, 60, prašivý psi, zombie 80, prašivý psi 112, hlubiná stráž 300. What the fuck? To jsou hodně už silní tyhle parchanti. Ale tohle jsou takový ten kanon fodr, řekněme. Tak a my můžeme, kolik máme peněz? Tohle je mimochodem krásná, tu si vezmeme tuhle tu jednu jednotku. Nevím úplně omezení, jaký tam je, kolik jich můžu verbovat, nebo v čem se to, podle čeho se to orientuje. Probuď mrtvé, polové jednotky probuzené z mrtvých jsou okamžitě připraveny k boji, jasně nemusí podpořit, jasně, množství jednotek, které můžeš probudit se časem, doplň, časem, ok, dobře, ale jakým časem? Jednotky probuzené z mrtvých jsou zpravidla dražší než normálně, jako dražší jako cena, jako tohle, ne, ten. A na místě, kde se odehrála slavná bitva, je možné naverbovat lepší jednotky než jednotky. Ok. Taková ta bitva, která zůstane na té mapě. Hele, naverbujeme od každého takhle. Tady se vám mimochodem ukazuje cena, kolik to bude celkově stát. A můžeme ještě jedny piráty, plavčíky, vezmeme plavčíky. Co, plavčíci? Tak, vezmeme plavčíky. A okamžitě máme k dispozici, takže je úplně hodně dobrý. Pojďme zautočit tady. Jo, a než zautočíme, tak bych poprosil tohle, děkuji. Tak, a ještě. Ano, já to můžu dělat automaticky, ale neudělám, protože v prvním díle, jak bývá zvykem, se podíváme na bitvu první, i když je teda easy peasy, ale podíváme se taky na jednotky, prohlédneme si aspoň minimálně tyhle ty základní jednotky, já jsem teda naverboval tuhle tu nafouklou mrtvolu, to je úplně, to se mi strašně líbí, no, uvidíte. Úplně nevím, jestli mají nějakou magii, asi budou mít něco ve stylu jak karibský a jamajský a voodoo a takovýhle věci, ale pojďme se podívat teďka na naši armádu. Máme zde, když se podíváme na ty palubní střelce, jak jsem říkal, ta pěchotní artilérie. To je fakt doslova pěchotní artilérie, oni mají tyhle ty kanóny. Nejde přiblížit blíž. Se zdálo, že to šlo přiblížit blíž, když jsem to hrál. No, asi ne. Takový jako fakt kanóny a mají tady borce, který jim ještě nese munici, takže to je super. A ten regiment jako prosím pěkně, to je 24 lidí. No, zombí. A to je docela slušný už na artilérii. Máme dva tyhle regimenty. Pak zde máme teda svobodnou kumpanii, která má předsunutý postavení a jsou to prostě normální lidi, prostě klasická svobodná kumpanie. Já mám trošku snížený detaily, aby to bylo plynulejší. Krapánek, radši budu, když se to nebude sekat, než když to bude vypadat hezky. Tady máme psy, ty se jmenují prašivý psy. No, prostě normální váleční psy chaosu, možná trošku upravený, ale princip asi stejný. Zde máme dav pirátských zombí střelců, to jsou bombardíři. Takže to je v podstatě asi řekněme nějaká jako lehká pěchota, ale házejí bomby, mají tři bomby. Tři bomby, dosah jako nic moc, tady máme zombie střelce pirátský, to je taková ta klasická kumpanie, oni sice mají jako, že jsou střelci, ale to střel mají 90, takže nic extra, prostě nějakou pár salv a boj na blízko, že jo, řekněme, pohyb mají 20,
3, to je rychlejší než třeba... Ne, 36. Tady máme jakoby úplně normální, běžný střelce. Fakt ten detail je úplně perfektní tady, když by mi nemizely ty jednotky. Jak mají tady ty váčky s tím prachem asi, nebo co to je, nebo jestli jsou to bomby? To nejsou bomby, ale... Možná jsou to bomby. Ale spíš váčky s prachem, nebo něco v tom smyslu. Střelci 120 je, takže nic moc jako asi to nebude, ale... Dostřel 145, zraní střelbou pouze 14. Když se koukneme na tyhle, ty mají 15. Jejich střel... Oni mají dost střeleckých jednotek a jejich... Vlastně síla je v množství a ne v té samotné síle, jako třeba u elfů. Pak zde máme hnilící prometeany, což jsou takový koríši, nebo co to je, kraby. Vypadá jak dělostřelec, ale není. Až na ty vyblitý barvy, což samozřejmě asi jako by sedí v rámci toho, že jsou furt ve vodě nějak, tak to vypadá dobře, tady máme samotnou Aranesu. Vypadá suprově a pak nakonec nafouklou mrtvolu. Kde je? Tady je. To je takový panáček, který je prošpikovaný šípama, je trošku obtloustlej a je to boomer z Left 4 Dead, jestli jste hráli. Prostě týpek, který bouchne. A prosím pěkně, tohle je strašně zábavná jednotka a zatím jsem jí... Tady ten meč, to jsem si nevšiml ani. Zatím jsem si s ní... měl jsem 3 zatím a je to super. Ta jednotka vybuchne při kontaktu s nepřítelem a prostě jako zemře, že jo, zmizí. Takže je to takový jakože... Ale proti lidem, proti těmhle s těm běžným regimentům, co oni mají, 130 zabitých jedním výbuchem. Masakr. Dobrá, pojďme sestavit tady naše postavení nějak. Vás tady asi není úplně co potřeba vymýšlet, protože nebudeme možná to dáme takhle, normálně klasika. Nebudeme čelit přesile nějaký zásadní. Takže to je taky asi bych vás mohl dát asi na druhou stranu, co? Tady abyste si vystřelili taky párkrát. Pesánky dáme semhle. Vás jsem dal minule sem, ať zautočíte takhle. A tebe, nevím jestli použiju, asi v rámci videa jenom, sice mi to stálo těžký prachy, ale je to neefektivní, ano, vím, rozumím, ale je to sranda. A Aranesu dáme sem, zahájíme útok, tak jo, tady je teďka nová nějaká jakože mechanika, ikona, to podle mě značí, že oni mají nabito, mám takový pocit. Nový typ jednotky vodní, některé jednotky mohou mít v mělkých vodách problém s bojem i pohybem, za to vodní jednotky zde vynikají, takže to je přesně ta značka, jak je tam ten rákos, nebo co to je jezírko. Naše jednotky prostě tady mají výhodu. Tak, víte, že už pálíme z kanónů, ručních, příručních. Soustřeďte palbu na tohohle joudu, na tenhle regiment velitelský. Tak. A ono to dělá slušnou paseku, mimochodem. Proti těmhle základním jednotkám určitě super věc. Proti obyčejný pěchotě. Nevím, jestli to má zbroj prorážející. Průrazné střelivo, no. Jako něco, ano. Tak, naši střelci začali pálit, výborně. Já jsem možná mohl vás dát sem. Zautočte. Jejich velitel už drhá. Hele, vy přestaňte pálit.
a ukážeme si, co udělá tady tenhle ten boomer. Celý regiment v háji? Tady házíme teda granáty. A už zdrhají. Jop. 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 Je to masakr. Je to hodně velký masakr. Tak, nebudeme to prodlužovat zbytečně, protože je to... Je to dobývání. 73, v podstatě celý regiment zničil. A samozřejmě nejlepší, když ho pošlete proti dvěma regimentům, který jsou u sebe. Jo? Tak dosáhnete největší... Proti jednomu regimentu podle mě je to... Ztrácíte tu sílu, nebo nevyužijete ten potenciál tohodle naplno. Upřímně nevím, kolik má života, to se nekoukal, jak moc je možný a pravděpodobný a těžký, lomeno lehký ho zabít. Podíváme se. Než k vám třeba doběhne, že? Tak jsem to myslel. Tak, já jako první... Co jsem udělal, když jsem si to tady tak zkoušel, tak jsem chtěl vyzkoušet tu novou mechaniku a udělal jsem postav pirátskou zátoku. To, co je, že to sídlo zůstane ve vlastnictví Tyleanů a my tam postavíme jakoby tajnou základnu, která nám bude, ve které můžeme postavit jednu budovu nějakou speciální, můžeme si vybrat ze dvou teda, nebo z vícero, myslím, nevím, několika si můžeme vybrat, ale jenom jednu budovu tam můžeme postavit. A ona nám to bude dávat nějaké speciální věci a bude nám to, jednak vidíme, co se teda jako kdy děje, jo, máme tam jakože nějaký jako viditelnost a jinak nám to přidává různý suroviny a věci. Je docela dobré. My to normálně budeme okupovat asi, protože tady potřebujeme tu Tyleu a všechny ty její sídla získat. Ta zátoka je spíš dobrá na ty nájezdy, pak na ty ostatní sídla tady, jak jsou Bretonci a podobný. Takže okupovat. Novou misi jsme získali, kterou jsem hnedka rozodklikl, což je najdi skryté poklady, vyřeší... Hobiti by při návštěvě tohoto sněmu jistě umrzli, ale na jich od něj hoří plamen, který nepohasne ani od všeho ledu. Okay. Tady máme mimochodem ty mapy k pokladům, tady jsou stříbrňáky, to jsou speciální, možná něco jak Nagashovy knihy, Perla moře krakenů, to je myslím, že je to nájezdníci ze zvířeného zálivu, to jsou vidím tam někde? Nevidím tam, šílený muletson, to zní dobře. To je tenhle ten Yoda na 8. místě. A souvisí ty stříbrňáky s tímhle? Ne, Ašuk pošuk krvavý. Jo, on je až... Počkej, tak to je tenhle ten. No to je jasně, to je tenhle ten muletson. Ok, takže jejich porazením, nebo jejich porážkou získáváme stříbrňáky nebo dublony. A navíc proslulost, blablabla. Tak, a tady máme mapy k pokladům. Tohle je ta hádanka, to je hádanka tady. Na sever od pirátů ostrova bohaté město tam leží, které překrásný div v sobě střeží. Omámí všechny moci jeho kouzelná. Bude někde tady, si myslím. A nebo rovnou tady? Uvidíme příští kolo. Tak, já ti dám cestovalý do začátku teda. On tady buduje armádu, problém je, že je celkem silný a my to úplně jako nedáme asi, protože tam jsou ještě hradby. To je docela sranda.
Co jsem zjistil, tak je, že ta Estálie, co je tady a tady, tak tohle padne za oběť bestým, myslím, že to můžeme v klidu dobít. A tady máme zelený kůže, tady jsou pohraniční knížata, tady máme zase zelený kůže, trpaslíky a tak dále, takže klasika, jo, už jsme doma. A vydáme vyhlášku, já si myslím, že úplně nejideálnější bude... Tohle je pohybový dosah pro nepřítele, minus 20%, vtipný. A tohle k ničemu. Tohle k ničemu a tohle z toho jedinice tak možná dobrý teďka. Tak to je vše, no skoro vše, my zde máme úřady, stejná mechanika jako je v rámci, hezká výzdoba, jako je v rámci říše, prostě šlechtice můžeme dosazovat do různých úřadů a získáváme za to různý bonusy a bla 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 bla. Stejné, dáme další kolo ještě, zkusíme ještě trošičku, ještě chvilku něco, urychlíme to. Nevím úplně, jestli ty kola tady jsou nějaký jako rychlejší než v rámci ostatních kampaní. Co vím, tak za trpaslíky je to brutálně pomalý, teda oproti třeba ještěrům, ale je fakt, že za trpaslíky hrajou Mortal Empires a za... Jo, a bestie už to zničili. A za... ještěry hrajou oko víru, takže se zase asi úplně nedá srovnávat samozřejmě, protože tam není tolik frakcí. Tady hrajeme teda Aki Mortal Empires, říši smrtelníků, ale zatím to asi nebude tak dlouhý. Ono by se to možná teoreticky mělo zkracovat, ty kola. Já bych je hlavně měl vystřihávat, že? A mlčet, když procházej. Příště. Tak, stavba dokončená. Zde máme růst, takže nám to, takže prostě pojedeme trošku rychlejc v síle. My můžeme i zde, tady bude ideální postavit asi tohle, náklady na udržování jednotky, verbování, pirátské posádky a růst na lodi, prostě ideální teďka navýšení. Můžeme to udělat jako, že se pohneme a on tady začíná verbovat. Novou armádu. Hele, můžeme i Sartoskou milici, což je úplně stejný jako Svobodná kumpanie, nebo jak se to jmenovalo. Za tu říši, já myslím, že se jmenovalo Svobodná kumpanie. Jo, tak... Zůstaneme zatím věrní asi těm mrtvolám tady. Hlavně tohle, to udělá docela jako... Kolik má života? 1206, aha, takže ono není zas tak těžký možná to zabít, když na to soustředíte třeba palbu hnedka. Ono je dobrý to udržovat skrytý, já jsem zatím vždycky s nima bojoval ve stylu, měl jsem je skrytý ty jednotky. Ona, hele, vsadím si, že ona bude mít horší pohyb po souši. Můžeme postav to a nemůžeme, protože nemáme peníze, ale to je stejně jedno, protože až budeme bojovat, tak to naverbujeme. Tak a s tebou, Joudo, půjdeme semhle zatím a pak vyzkoušíme to kopání pokladů, že? Hele, setkání s novou frakcí. Tak, ještě se podíváme na naši diplomacii. Diplomacie není úplně úžasná. Strigoská říše, tam máme dohodu na útočení a jinak jsou tady nic moc. S těmahle bretonskými a jižníma říšema těžko něco uděláme. Možná leda tak se zelenokošcema pro začátek a se Skavenama. Myslím, že Skaveni nám dají dohodu na útočení. My jim dát nemůžeme. Můžeme, ale zkusíme. Jo. A vám zatím obchodní dohodu nechcete, OK. A trpaslíci? Já se vám bojovat zatím nechci, OK. Dobrá.
Takže to necháme takhle, odklikneme další kolo a uvidíme, co nás čeká dále. Dáme si ještě jedno, ono teď je z začátku takový rychlejší, takže to bude aspoň odbývat. Tak, setkali jsme se s bestiema, jasně, dokončili jsme tyhle ty věci, paráda. A tohle jsme dostavili, takže se nám bude rychlejc tady načítat, přičítat růst. Tady mimochodem máte další nový stavby, no. Ve výsledku jsou jako, no nejsou stejný, jsou to jiné budovy, než máte v sídle jako takovým, ale vy máte vlastně do začátku, když se tak vezme dvě sídla, že jo, tohle je mobilní a to jedno pevný, což je docela fajn. Vy tady máte víceméně jako ty stejné jednotky, akorát jsou to jiný jakoby sídla, ale jinak je to snad úplně stejný. Nevím, jestli jsou ty krbelační netopíři, i tady. Jo, jsou tohle tady stejný, ale ten zbytek je jiný trošku. Možná dohromady s tímhle s tím. Nafouklá mrtvola, oživení kolohnáti, OK. Jo, to je to stejný, je to stejný. Jenom je to spojený. Tohle je ovšem jiné. Jo, tady máte další různý bonusy, udělátka, vylepšovátka. Je docela těžký se rozhodnout pro to, co je zrovna aktuálně jako nejlepší. Si myslím, tady třeba obrana v boji zblízka pro všechny jednotky při obraně a zranění způsobené střelbou plus 5 pro kanonáru, minomet a králu bez. Spousta věcí, zatím to teda dělat asi nebudeme, naverbujeme si možná nějaký nový jednotky. A nebo a verbujeme šlechtice, protože bych chtěl sbírat poklady do začátku. 3.8. Admirál upíří flotily smrt. Věrnost, zvyšuje drancování plenění, hrubián. Po bitvě získává bonusovou věrnost, příjmy z nájezdu plus 10%, hezké. Ty máš intrikán, pravděpodobnost úspěchu při přepadení, pašerák, příjmy ze všech budov v zdejší oblast. Zajímavé. 5 až 10. Úlala, pašerák. Rosalind Butler. Ty jména jsou taky takový pirátský drancovník, příjmy z nájezdu. Máme Rosalind Butler. Naverbujeme ji. Výborně. No a s Rosalind se vydáme na sběr pokladů, který by tady měl být. Oni to trošku taky proměnili, tu mechaniku toho sbírání pokladů. Občas musíte bojovat, abyste získali ten lepší poklad. A když se vám nechce nebo nemáte na to armádu, tak prostě hold získáte jenom třeba tisícovku místo 10 000 jako dřív. Je fakt, že to bylo až moc asi jednoduchý nebo takový o ničem ta mechanika. Tak, my můžeme ještě naverbovat možná něco dalšího. Já furt přemýšlím na tou sartorskou kompanii, jaký je to jako v tom zásadní rozdíl, kromě toho, že jsou to i střelci. Nebo spíš možná, jaký je rozdíl mezi tímhle s tím a tímhle s tím. Kromě toho, že má méně života, střelba při přesunu. Tady není úplně jako, řekněme, no, takhle, sartorská milice je lepší prostě ve všech ohledech, evidentně, kromě života a střeliva. A kromě toho, že je slabá proti zbroji a teda nemá střelbu při přesunu. Hele, zatím to asi tohle řešit nebudeme a naverbujeme určitě tebe. Kolik máme peněz? 800. Zatím naverbujeme. Jo, jednoho můžu jenom. A naverbujeme pěchotu. Živý štít. Prostě pěchotu. Tak, výborně. A ty nám zkus, schválně, ale vyzkoušíme to, jestli to bude jako poklad. Já nevím úplně, kam mám jako jít s tím pokladem. Zkusíme třeba sem. Tady jako něco děláme a nic se asi nestalo. Já vím, že tady jsem zkoušel kopat a tady se něco minule stalo. Tak je možný, že to je tohle sídlo a ne tohle sídlo. Uvidíme.
A to je všechno pro tohle kolo. Nová technologie vyvinutá, dáme si ještě jedno kolo. Tak, dáme si ještě jedno kolo. Typická hláška, ještě jedno kolo, ještě pět minut, ještě jedno kolo. A zranění pro minomety, kanonádu, palubní střelce a králů pes. Prodav pirátských zombí. Dáme dafa. Tak, no, tady se evidentně nic jako nestalo, kopat poklad, vyřešme, takže to zkusíme tady vykopat, mimochodem. Má zranit hrdinu, ukrást sídlo, blokovat armádu. My tady úplně nevidíme, co oni mají, takže já peníze si nechám na verbování, pojďme kopat sem. I když já teoreticky můžu kopat i s Aranesou, že jo, ona má tady postavení kopání pokladu, ale já ji potřebuju na pohyb, protože máme armádu s ní. Co mě trošku krká a nevím, proč to nemá, je, že prostě nemáme přepadový postavení. To mi přijde jako zrovna u pirátů, přece jenom piráti tak nějak jako vždycky, aspoň teda v pirátských filmech, který jsem viděl já, tak piráti dost často dělali různá přepadení a léčky a podobné věci. Takže asi tak. Naverbujeme plnou armádu, hele, a vydáme se... Ježí, ono tady zrovna bouře. Vydáme se sem. Zatím. Zkusíme zabrat to Tobaro. Uvidíme, co udělají oni. A já můžu když tak zkusit blokovat, kdyby náhodou něco. No a ty můžeš... Jo, sdílej to. Možná jo. Sdílej to. Jak to, že ona má najednou 8 už? Hot. OK. To úplně ještě nevím, podle čeho se to řídí. Ona má postavení přepadové. Jenom ta ADN se to nemá. OK, tak dobrá. To jsme... Jo, a mimochodem taky některé poklady se nedají vzít v tom rychlejším postavení. To je taky novinka. Docela. No, jo. To bylo docela krátké kolo. Tak zkusíme ještě jedno. Ty začátky jsou strašně rychlý. Na ty kola. Strašně rychlý a strašně nudný. Spoura. OK, takže se možná budeme moc vrátit asi s naší... Sakra. To si teď... OK. Tak se vrátíme. Výborně. Zkusíme... Jo, je to tady, teda, dobře. Nešli jsme skrytý poklad. Získali jsme peníze nějaký. Evidentně asi odměna může získat obrovskou... Je teda... Píše mi to někde, kolik jsem to získal? Tady, 2150 proslulost. Takže stále jsme na dně žebříčku, výborně. Odblokovali jsme obřad, taky mají obřady. Obřady, prosím, pěkně mají zde, je tady klasika, nějaká mlha, která jim bude dělat přirozené ztráty. Máme tady pokladnice, plus 500 za každou vlastněnou budovu v řetězci. Pohřbený poklad, máme tady věrnost, veřejný pořádek, šlechtici mají na začátku kola 50% pravděpodobnost, že se jejich věrnost zvýší o jedno, věrnost nebude klesat, jasně. To koukám, že bude zase hrát velkou roli, jako u temných elfů podobně. A jednotka královna bez bude k dispozici pro naverbování do jakékoliv armády. To bude nějaký obrovská artilérie. 262 zranění střelbou a 450 dostřelů, 16 nábojů jenom. OK, dobrá. Ty se nám můžeš hejbat, tak to zkus vzít, jestli to půjde. Jde to, síla hněvu, 1500 pokladná, krása, my uděláme tohle. Zvedneme růst, nebo vylepšíme tohle? Lepšíme tohle, ať máme nové jednotky, zbytek si necháme do zásoby, do foroty a co je tohle, jasně, budeme tady řešit vzpouru, v
pořádku, není vůbec žádný problém. Svouru vyřešíme raz, dva. Ne, svouda. My si možná dáme asi ještě jednu bitvu, než odejdeme. Co vy na to? Jo, dáme si bitvu, oni na nás zautočili aut sami. Velké meče mají, zkušené jednotky dokonce. A mimochodem Tylea se dala na pochod, nebo spíš tady vyjela na lodí a získávají přirozené ztráty. No dobrá, teda rovnováha sil je nakloněna našim nepřátelům, což je zajímavé, ale my se toho nebojíme a vybojujeme to. Ručně. Tak, koukám, že naše asi hlavní armáda nám přijde jako posila, přesně tak, což je nemilé, ale holce se bude muset přizpůsobit, takže se stáhneme sem, dozadu. Tohle je mimochodem nová jednotka taky, což jsou netopejři, který nesou zombí. Který mají asi pistole, protože to je létající pistolová kavalérie. OK. Výborný. Jo. Naše nafouklý mrtvoly je docela vtipný, mimochodem, zkusit dát jako, hele, vyzkoušíme to, je tak jako pro zajímavost. Já je víc nakloním semhle, nebo nakloním, rozestavím na tuhle stranu, aby se víc hýbali jakoby sem. Tak, a naši létavou kavalérii sem takhle dáme na kraj. Vás dáme dozadu a vás dáme takhle. Tak, zahájíme bitvu. Oni se budou pohybovat tímhle směrem a naše nafouknutá mrtvola zaútočí tam. Takže Free Company, pojďte sem. Naši dělostřelci, pojďte sem. Oni možná nebudou útočit. To by byla docela zrada. Ale my je vylákáme dělostřelci, takže to bude asi jednoduché. A naše střelecké jednotky dáme dopředu. Pejsky na křídlo. Bombardýry sem. Vás chováme, jestli to půjde teda, jestli se schováte, jestli docela obtlouslí pánové, tak vás schováme sem. No, nechce se jim, co si budeme povídat, jako, komu by se chtělo? Jaký vy máte dostřel? Malej, hodně malej, 80, to je jenom pistol. A tebe, kamaráde, bychom mohli dát k ním, by ses tam schoval, že ještě někoho jsme nikam neposlali. Všichni myslím, že máte, kromě vás teda, vás jsme neposlali nikam. Vy můžete jít předně třeba. Tak. Zdá se mi to, nebo jsou tak pomalý. Jsou docela pomalý, co? Kolik mají? 23 rychlost a lidi mají 33. Jsou pomalejší, výrazně pomalejší. Naše zombie jednotky. Tak co? Zautočte na ty jejich střelecké jednotky, ty budou dělat asi paseku. No vy ne, vy tady zůstaňte, hele. Kde máme tyhle z ty joudy? Vy zautočte na ty jejich střelecké jednotky. Tak. Vy pojďte sem. Pojď, kamaráde. Máme větší dostřel, parchanti. Zkusíme je trošku. Jaký máš pohyb? 38. To není špatný. Ale pojď sem. Oni už jdou oni se pohybujou.
Ukažte jim, zač je toho nafouklá mrtvola. Odhalili mi jednotky. To bude chtít trošku Micra. Pať, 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 pať! Prázdno. Výborně. Útok. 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 Před. Před. Zautočte. Nebudu vás, nebudu ho plít, ale on je v obránce, to je obraný, tak nic, tak toho budu plítvat, proč ne. Zatočte na ně. Výborně. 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 A výborně. Jo, jej, je na fokluty, má mrtvolama, je opravdu švanda. Hele, schválně, jo. Stáhněte se. A soustřejte palbu. Už vyházeli munici, to je škoda. Tak, to má povzbuzení na obranu a odolnost vůči zranění. Ona má ještě možnost hodit síť. Obrana zblízka a cíl se nemůže hejbat. Takže ji tady uzamkneme. Ať se ne, nikam nepohne. Tak a zkuste je dorazit. Jak to střílí? Jo, oni mají fakt bombitku. OK. To je super. A jako mají zranění střelbou 38, to už je lepší. A zombie jsou pomalý, no. Nějaký nahánění jednotek bude docela úplně k ničemu, no. Tady nám dav pirátských zombí trošku vrávorá. No, bude k ničemu. Nepřátelský šlechtic je mrtev, výborně. Končíme bitvu. Ale ten jich zabil tady jenom 24, ten šel na ty střelce, ale podíváme se na toho druhýho. Kolik dal on? Já bych tipl tak stovku. OK, co je strašně tragického na tomhle DLC, ale neskutečně tragického, jsou ty loading timey. 2 minuty loading po bitvě. To je opravdu špatný. Jo. 101 přesně zavil. Krásný. Ono to má v podstatě stejný počty zabitých, jako třeba by měla artilérie. Jo. I vyšší třeba. Problém je teda, že o to přijdete, no. Ale není to nějak nákladný. Za 300 to koupíte, takže to je zase ta výhoda jako velká a můžete si s tím pobíhat kam chcete a nejste závislí, že jo, na nějakým pozičním umístění nebo na něčem takovým. Tak, my můžeme doplnit asi 3%, nemá smysl, 590 je lepších. Doplníme 590. Uvidíme teda ještě v rychlosti, jestli, protože to skončilo kolo, myslím, že by mělo skončit, nebo skončilo už ne, teďka vzpoura, ano, jasně, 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 výborně. My v rychlosti přepneme tohle, v rychlosti děláme takhle, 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 takhle. Děkuji. Výborně, automatika už dokončíme. 4% nic moc, 290. 4% je fakt šílený v momentě, kdy máte 120 členy regimenty. Takže ty drobný si vezmeme. Tak, paráda, paráda, paráda. Tím bychom mohli uzavřít naši první kapitolu, náš první díl
Curse of the Vampire Coast z nového DLC. Koukám, jestli jsou tady někde ještě nějaké poklady, ale vypadá to, že asi jako úplně ne, takže občas bývají tady poklady někde v... Tady máme piráta dalšího. Víte, čeho se ale obávám? Že to je mimochodem Trpajzdík. Černá osina v zadku, hezký jméno. Že oni budou jenom nám na moři, ty piráti. A já s nima budu muset dělat námořní bitvy. A námořní bitvy jsou ve Warhammeru 2 docela na prd. No, uvidíme, jestli to nějak změnili, vylepšili nebo něco. Plně si nemyslím. Úplně se toho bojím, že mě to dost bude štvát. Mořští psi, přímo spojení sídel. Dáme zatím tohle, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play z Curse of the Vampire Coast. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.